Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Terraformers. A jak už z názvu vypovídá, budeme terraformovat planetu a nejen tak ledajakou planetu, ale planetu rudou, tedy Mars. Terraformers je hra v předběžném přístupu za nějakých 20 euro, teď ve slevě za 18. Je to hra, která vypadá velmi dobře na první pohled, bude hráno nějaký 4 hodinky. Obsahuje tam docela dost, všechno je to pěkně udělaný, výhrady máme jenom opravdu minimální, mají zpracovanou hezky i roadmap, tedy jako plán, cestu do budoucna, co plánujou, co chystají za updaty. A celá ta hra je zajímavá, rozhodně se hraje dobře, je to hezky promyšlený a pojďme se podívat, co to vlastně je. Tak tohle je naše hlavní uživatelské prostředí. My zde máme tu planetu, na kterou budeme terraformovat. Vlevo máme nějaký seznam surovin, dole máme seznam v podstatě karet. Částečně to tady aplikuje takový jako systém karet, jako v nějaký karetní hře, ale nazývá to projekty. Ta hra to nazývá projekty, ale technicky za to jsou to budovy. Vpravo zde máme našeho terraformačního vůdce, to je taková hlavní postava, která má různé vlastnosti a schopnosti a tu postavu si každých x-call volíte z výběru. Takže vždycky opatrně je potřeba zvolit. Napravo tady pak máme údaje o té terraformaci, teda teplotu, kyslík, vodu a pak taky atmosféru, respektive jako radiaci. Vlevo ještě tady nahoře máme pak údaj o podpoře. Podpora je důležitý údaj, to hlásí, to tam ukazuje, jak vlastně lidi jsou spokojení s tou naší prací terraformační, jak nás podporujou. A taky je to hlavně nejdůležitější úkaz nebo údaj v tom smyslu, že pokud by to dosáhlo nuly tady, z těch 254 by to šlo na nulu, tak jsme prohráli. Takže podporu musíte držet furt nahoře. Podpora postupně klesá, každých několik kol rostou ty expectations, ty předpoklady, nebo prostě ty lidi mají jiný, jakoby chtějí od vás víc a víc, takže to roste a postupně musíte víc a víc produkovat té podpory. Podpora se dá produkovat pomocí různých budov a různých tady průzkumů, ale na to se teďka podíváme. Tak, tohle je naše planeta. Tady je to rozděleno na políčka, která jsou propojená různými tady cestami. Políčka se dělí na několik takových základních typů. Máme tady město, tohle je naše základní město. Město, když si založíte, tak zadáte tohle velitelství. Velitelství vám přidává populaci a v závislosti na jiných faktorech i podporu. Zde ve městě se staví budovy tohoto typu. Tohle je jiný typ budovy, na to se podíváme za chvilku. Město je vlastně prostor, jinak jsou zde políčka, které jsou různě propojené. A proč jsou propojené? No protože zde stavíte ty budovy a ty budovy se navzájem ovlivňují. Takže my zde máme třeba, tady tohle je krásný příklad, abych vám to ukázal, jak to tady funguje. Tahle budova, to velitelství, nám produkuje populaci. Tahle budova, habitační modul, nám produkuje populaci. Ano, lidskou populaci. Populace zde může být lidská nebo roboti. Tady máme roboti. Dva roboti tu jsou. Tady máme roboty, dva roboti tu jsou. Ty budovy sami o sobě produkují jenom tu populaci. Pokud však mezi ně strčíme tuhle nemocnici, tak ta nemocnice sama o sobě produkuje 7 podpory, ale pokud vedle ní se nachází budovy, které mají populaci, tak těm budovám přidává ještě podporu. Ano, přidává jim další support. Takže to je výborný. No a proč tady máme dvě? Tady by měla být jedna, že jo, podpora kvůli té nemocnici, ale máme tady dvě. No protože máme ještě comfort of living, prostě se tady žije dobře. A to je ukázáno zde nahoře. Zde důležitý ukazatel pro město, vidíme zde několik věcí. Za A, to, že máme 4 populace, a to z čeho, tedy z velitelství, robot hubu, 2 robotní populace a z habitation modulu 1 lidskou populaci. Takže 2 plus 2, 4 populace. 4 populace nám umožňují zabrat na té velké planetární mapě zde 4 políčka, 1, 2, 3, 4, počítá se už do toho i to město, protože tu jednu populaci tvoří ten velitelský modul, takže 4 políčka můžeme zabrat a můžeme postavit až 14 budov, máme už 6 postavených. Co je zase důležitý je komfort, support, tohle město produkuje 11 supportů, zase opět rozepsáno, co kdo produkuje. Zde máme comfort of living, který jak se zde žije, jak je to pohodlný tady. A vidíme, že teplota, kyslík a radiace, nebo ochrana radiace,
to ovlivňují. Teplota, protože tady je minus jedna teplota, tak nám přidává minus jedna, ale máme radiační ochranu, tak to nám přidává plus dva a díky tomu je tady teda ta spokojenost nebo to pohodlí je tady na jedničce a díky tomu tyhle ty budovy, které můžou těžit z toho komfortu, tak mají ještě plus jedna support navíc. Ono to zní strašně komplikovaně, ale výsledku je to strašně jednoduchý. Je to dost logický tohle z toho tady všechno. Tohle je radiační ochrana, teda jak jsme chráněni před radiací zde v tomhle městě a díky tomu, že jsme v kráteru, to město je v kráteru, tak máme radiační ochranu plus dva. Ještě radiační ochranu může poskytovat atmosféra, až to trošku vy teda formujete a budete mít větší ochranu té atmosféry. Díky tomu teda máme ten comfort of living plus jedna. Je zde taky údaj teploty, kyslíku a vody. To jsou právě ty údaje, které terraformujete a to jsou údaje, které jsou specifické pro každou oblast na té planetě. Ty planety se dělí nejenom na políčka, ta planeta se dělí nejenom na políčka, ale na oblasti. A tady vidíme ty čáry, to jsou hranice té dané oblasti, která je tady. A tahle oblast se jmenuje Tarsis. A v té oblasti máme tyhle základní údaje a to je teplota, kyslík a voda. Teplota na minus jedna, kyslík na minus tři a voda na minus jedna, nebo déšť řekněme. Jsou zde pak taky hladiny oceánů a tak dále, tak dále. Těch oblastí je tady víc, tady máme třeba další, Margarity Fair, a tady je teplota 0, minus 1 kyslík, minus 1 voda, řekněme. Jo? A ty hodnoty můžou jít i do plusu, samozřejmě. Rozsah je plus 3 až minus 3, logicky. A tyhle ty hodnoty vy měníte pomocí té terraformace. Zde na to jsou určený různý budovy a pak na to jsou určený speciální projekty, kdy šíříte v daných oblastech třeba bakterie anebo rostliny. A ty bakterie a ty rostliny a další věci potřebují zase určitý podmínky k tomu, aby dobře fungovaly, takže vy musíte tak nějak jako nastavit tu teplotu, ten kyslík, případně tu vodu, tak, aby ta bakterie nebo ty další věci tady mohly fungovat dobře a zase ovlivňovaly dál a dál to vaše terraformační snažení. Tak, já jsem tady založil další město, Nové Mexiko. Jinak tenhle ukazatel tady, ty čárky, raz, dva, tři, značí, kolik je tam postaveno budov. Máme tři budovy, opět. Vidíme, že tady máme ukazatel. Jedna populace nám umožní zabrat jedno políčko, takže jenom tohle. Zatím. A můžeme postavit až pět budov. Už mám postaveny tři. Co mi umožní vlastně zabrat další políčka? Další populace mi to odemkne. Proč chci zabírat další políčka? Protože na nich jsou suroviny. Ta políčka jsou originálně nebo jako původně skryta tady tímhle otazníkem a vy je můžete prozkoumat. Každý ten vůdce má možnost průzkumu. Jednou za kolo můžete prozkoumat to políčko a ten průzkum stojí power, tedy energii. To jsou naše suroviny, k tomu se za chvilku dostaneme. A ty políčka skrývají různé věci, jednak třeba tady tohle políčko má velký naleziště nitrátů, takže když to zabereme to políčko, jako tady máme zabraný takhle tyhle políčka, tak tady postavíme za 8 power a 8 titánia důl, který mi bude dělat 2 nitráty za kolo. Tady zase máme naleziště tritia, a zase postavím důl, už o něco menší, tak mi tady bude dělat jedno tritium za kolo. Tady třeba není nic, což je jako smůla, ale na těchto poličkách se ideálně dají stavit tyhle ty budovy, tyhle projekty. Ty jsou jiný, víme, že už není, že už je to jiná barva i té karty a je tady jiná ikonka, takže tohle je pro město, tohle je pro tohle poličko a to je přistávací plošina, která mi, když ji postavím tady na tomhle poličku, a ji můžu postavit klidně tady. Ale proč si budu zabíjet důl, že? To je prázdný políčko, nic se tam nedá dělat, takže tam postavím tuhle budovu. A tam mi umožní, abych měl další obchodní cestu. Ano, jsou tu obchodní cesty. A s tím se dostáváme k surovinám. Suroviny máme zde, máme tady jídlo, power, nějakou energii, vědu, vodu, nitráty, silikáty, titánium a tritium. Většina nebo část těch surovin se dá těžit nebo produkovat ve městech, takže jídlo, power, vědu, vodu. A nitráty, myslím, že taky můžeme produkovat ve městech. Zároveň tak vodu, nitráty, silikáty, titánium a tritium produkujeme tady venku pomocí těch různých dolů. Tady máme na tritium, soil, tady mám na vodu a tak dále. I power se tady dá získávat. Tak, jednak tím průzkumem ještě, tady vidíme, že tohle třeba není prozkoumaný, tak kdybych to prozkoumal, já teď nemůžu, příští kolo to uděláme, tak je zde náznak toho, že zde bude velké naleziště silikátů a menší naleziště vody.
to vidíte u každého to políčka, že tady vidíte, tady bude zase podpora. Jo, tady bude voda, tritium a tak dále. Každý to políčko skrývá nějaký suroviny, který když to políčko prozkoumáte, tak je získáte. Obchodní cesty odemkneme zde. To je taková jediná moje zatím výtka, ty obchodní cesty, který v určitý hře mám. No, obchodní cesta, jakmile získáte jednu obchodní cestu, tak získáte možnost něco importovat a něco exportovat. To je vyznačeno těmahle šipkama. Zelená import, červená export, což samozřejmě znamená, že něco dovážíte, importujete, vyvážíte, exportujete. Já aktuálně dovážím jídlo a dovážím titánium a vyvážím vodu a nitráty. Mám dvě obchodní cesty. Nijak to není graficky znázorněný zde. Ano, já mám plus 2, ale plus 2 mám díky produkci ve městech. Mám plus 1, protože mám důl tady, plus 1, protože mám důl tady a tady nemám nic, i přestože to importuju. To je jediná moje výtka, že ten obchod není nijak graficky jako reflektován v tom seznamu surovin. Takže já si to musím domýšlet vždycky. Nebo ono to je jako těma šipkama tady vidět, jo? Asi to je možná tak jako jediný, čím si to můžete domyslet. Ovšem, problém je v tom, že já vidím, že mám 3 plus 1, tak jako podvědomě říkám, OK, příští kolo budu mít 4. Ne, budu mít furt 3, protože tu jednu, kterou získávám za kolo, exportuju, stejně jako tady. Takže jak teďka odkliknu kolo, budu mít furt 3, budu mít furt 21, tady mi přibude na 9, i když nemám žádný příjem, a tady jedno importuju, mám produkci 2, takže vlastně technicky za to 3, takže budu mít 5. Jo? To je tak jako výtka, že to není nějak jako graficky zobrazený, zázorněný. Jinak, co je cílem hry? Cílem hry je získat dostatek bodů a bodů potřebujete získat zrovna v tomhle scénáři 400. Já mám zatím bodů 33, body získáváte prostřednictvím různých věcí, to tady je všechno rozepsané. První hra, kterou hrajete tady v téhle hře, je osazena tutoriálem, docela dobrým tutoriálem, je v pohodě, asi žádná jako... není jako špatný vůbec. Naučil všechno hezky postupně a tak dále, takže pohoda. První hra je na 300 bodů, tahle už je na 400, jestli se to pak zvedá, nevím. Plánuju do budoucna přidat jako nekonečný mod, plánuju zvýšit obtížnosti a různý další módy, takže to bude docela sranda. Co dál bych vám o téhle hře mohl říct? No dál bych mohl třeba ukončit kolo, tak jo, pojďme na to ukončit kolo. Já můžu ještě něco stavět, ale... Takže já ještě ukončovat nebudu. Tohle nově založený město. Já jsem si tady založil teda farmu a tenhle ten soudní dvůr, který mi zvedá komfort tady, protože zde nebyla ochrana před radiací, takže teplota mi tady snižovala comfort of living, takže jsem tady měl minus support. Já zde můžu postavit roboty ještě, to by bylo taky fajn. Zde jsem postavil jídlo, proč? Protože ty budovy se navzájem ovlivňují a je zde speciální budova, která mi zvedne produkci jídla, pokud se nachází vedle budovy, která produkuje jídlo. To znamená, že já když tady postavím tu budovu, která bude zvedat produkci vedlejších budov, které produkují jídlo, tak tahle budova mi bude mít větší produkci jídla, potenciálně tady bude další budova, která bude produkovat víc jídla a tady bude budova, která bude produkovat víc jídla. Takže to je docela šikovný. Já si teďka tady postavím asi tyhle ty dva roboty někam. Budovy můžete přesouvat mimochodem na planetách. Takže já to postavím asi zatím tady. Uvidíme. Dva roboti mi zvednou populaci, to znamená, můžu zabrat další dvě políčka a víc budov postavit. Jak zabíráte další políčka? No, docela jednoduše, tady se vám zobrazí, že můžete expandovat, tak na to kliknete a pak kliknete na jakýkoliv políčko, který sousedí s tím městem. Takže já kliknu sem, protože tady můžu pak postavit důl, ale teď nemám titánium, takže smůla. A pak tady tohle je takový speciální políčko, tady se nachází velký meteorit a já můžu udělat jednu z těchto dvou akcí. Můžu buď to postavit výzkumnou stanici a pak mi to tady bude produkovat jednu vědu za kolo, anebo můžu vlastně sebrat ty suroviny a získám 8 titánia, ale už tam to políčko bude prázdný. Takže si můžu vybrat buď to stabilní příjem jednu vědu za kolo, nebo jednorázově 8 titánia. No, a tady ještě můžeme asi sebrat tohle políčko. A pak postavíme ty doly na tom. Tak, já titánium mám v importu, takže za dvě kola budu mít 4 a budu moct postavit jeden ten důl. Postavím tohle, abych měl větší produkci titánia, že jo? Logicky.
Tak, dobrá, to je asi všechno, co já můžu dělat tohle kolo, takže dáme kolo, ukončíme kolo. Ne, máme pending request. A, jo, tak. Čas od času na vás vyskočí nějaký eventy, jednak jakože třeba nějaká korporace do vás chce investovat, tak vám něco dá, blablabla, bla, bla, takže si vybíráte. Tohle to je takový jako stabilní asi event, který se časem objeví vždycky. A to je už první bioinženýrství, vy tady už si vyberete, jakou tu bakterii první tady budete chtít rozšiřovat, která vám bude pomáhat v tom terraformačním procesu. Jednak si vyberete tu bakterii a jednak si vyberete speciální ten projekt, tu kartu na ten Bacteria Spreader, tedy rozšiřovač bakterií. Ten tam musíte mít v té dané oblasti postaven, abyste tu bakterii mohli vůbec rozšiřovat. A ty bakterie se rozšiřují jenom v těch oblastech, ne na celé planetě, ale jenom v té dané oblasti, kde postavíte ten Bacteria Spreader. Teď je důležitý se podívat. Každá ta bakterie má nějaké podmínky, minimální požadavky. Minus jedna teplota, minimální požadavek minus dva teplota. Takže my zde máme minus jedna teplota, což je ideální, takže si vezmeme tuhle tu bakterii Methanogenium. Jo, a co ta bakterie bude dělat? Ta bakterie bude zvyšovat teplotu. Plus jedna heat per turn. Jedno teplo za kolo bude produkovat. To znamená, že tady mi přibude z plus 0 na plus 1 a každý kolo se mi tady objeví zase 1, 2, 3 a tak dále. Jakmile dosáhnu 30, tak se to přehoupne a teď nevím kde, tady mi to stoupne na jedničku a na celý planetě stoupne teplota o 1. Takže tady nebude minus 1, ale 0. Jo? A tady nebude 0, ale plus 1. Takže to je takový to. Tady pak stejným způsobem zvedáte kyslík, vodu a atmosféru. Takže my si vybereme tohle. Boom, to mi přidalo projekt, ten můžeme postavit na nějakým tady prázdným políčku. No a je to. Tady máme další prázdný políčko. Ale to už je v druhém tom. To už nepůjde, to už je v jiný zóně. Teoreticky bych mohl tohle z toho políčko teda... Věry bude dost. Z minulý hry vím, že věry bude dost. Dáme další kolo. Blum. Tak, každý kolo si vybíráte projekt. V podstatě tu kartu, tu budovu, kterou jednu z těch budov, jednu z těch karet. Takže tady vidíme, tady už máme speciální budovy, kterými pomáhají terraformaci. Fabrika na kyslík. Bude stát 17 vody to postavit, ale bude produkovat jednu atmosféru a jeden kyslík. Jak jsme si říkali, tak tady bude plus 1, plus 1. A musí být postavena ve městě. Tady máme zase habitační. Takový jako modul, Marsha se to jmenuje, tam žije jedna populace a navíc tahle populace je plně chráněna před radiací, takže pokud bychom měli nějaké město, kde by byl problém s radiací a nebyla tam ochrana vůči ní, tak v téhle budově, v tomhle tom modulu budou chráněny. Pak tady máme fabriku na jídlo. Ta poskytuje jedno jídlo, ale výměnou za minus jedna podpora, což je nic moc. Já si vezmu tohle z toho, to postavíme pak někde. Tak, já mám 3, jo vidíte, 3, 21, furt to zůstává stejný, mám 5, mám 3. Tak jak jsem říkal, takže my můžeme postavit tohle z toho, což je výborný, zábavní centrum, který mi bude poskytovat 3 podporu vedlejším budovám, pokud mají populaci. Já už jsem tady něco takového postavil, to je ta nemocnice, že jo? Samé osoby má 7 support per turn, podporu za kolo, ale vedlejším budovám, který mají populaci, teda tohle a tohle, dodává 1 podporu. Tady jak jsme na tom? No, tady to moc jako úplně nejde. Jako jde takhle, já to můžu postavit zde, protože tady je budova, která má populaci a sem postavím budovu, která bude mít populaci, protože když postavím tohle sem, tak tahle budova, což bude tohle, ten habitační modul, bude získávat support od tohohle a tady od tohohle. To je nějaký přírodní jev, který mi dává vedlejším budovám s populací plus 2 support. Takže jo, to postavíme tady. Krásný. To se mi zase zvedla. Tady mám budovu na vědu, tu můžeme taky někde postavit. Kam ji postavíme? Zatím ji asi dáme sem. Počkej, co to stojí? Soil, silikáty. Jo, dobrý, to si můžeme dovolit. To postavíme sem, to mi bude zvedat vědu. Tak.
No, a můžeme prozkoumat něco tady pomocí Jorgeho vlastnosti. On má ještě další, jo, kámen. A nebo můžeme zbourat kámen. Chci zbourat kámen, tady máme jeden, asi ne zatím. Ono to jinak stojí power, no, power, energii. Ale on to má zadarmo, dva šutry zadarmo můžeme zbourat. Prozkoumáme tohle, to stojí dva energie, ten nejlevnější, co můžete mít na prozkoumání. Tam získám vodu, tý mám málo, a získám tritium. 6 vody, 3 tritia, výborně. A ještě tam důl na vodu malej, paráda. Já jsem mohl objevit tohle a rovnou postavit ten důl. To by bylo lepší. No. Občas jsou tady takové jako věci, které můžete udělat líp třeba, když víc přemýšlíte. Další kolo. Tak a přesně tady, sektor investment, nějaká společnost do mě chce investovat, takže si vybereme, to je ekonomický růst, v podstatě vybereme si suroviny, které budou mít větší produkci. Jo. Takže jídlo, power, věda, anebo tohle dáme, vylepšíme. Tak, a teď tady máme budovy na vědu, to teďka nepotřebuji, to jsem dělal. Máme tady Turing Company, tedy jako nějakou společnost zájezdovou, která mi přidává for every location support. Ta přidává 4 support za každou lokaci, která poskytuje support. A nebo comfort of living ve městě. Divný, okay. A nebo tohleto, což je stanice, která sousedním budovám produkujícím power přidává ještě power. Já nemám ale žádný budovy, který produkují power, abych jim přidal power, no, tak to je jaký naprd. Nemusíte brát žádný projekt, můžete ho recyklovat v podstatě za vědu jednu, případně jsou zde možnosti, jak si rozšířit tu nabídku karet. Nemusíte mít 3, můžete mít 5, třeba 6 klidně, to dělají jednak ty vůdci a jednak pak nějaký speciální projekty ještě. Těch karet v ruce můžete mít pouze 8. Pokud jich máte víc, nemůžete ukončit kolo, nemůžete dál pokračovat. Takže dáme si, tyhle, ani nevím co. Tohle nemám šanci teďka nějak udělat. Ale jo, dáme to tohle, jako, když na to nemám šanci. Tak, máme 4 titánia, takže tady si postavíme důl. Výborně. Dochází mi power, což je docela nemilé, protože nemám příjem žádný power. Pravděpodobně uděláme tohle, zrušíme export vody a import jídla a dáme import vody a dáme export, import power a dáme export vědy, tak. Dobrá, a tady tohle prozkoumáme za 2 power. 4 titánia a 2 vody. Výborně, což mi umožní postavit další tady důl teďka hnedka. A za 4 power, a budu úplně bez power, tak to je pecka. Tady je dobrý asi, a nebudu úplně, 3 mi zbydou. Můžeme to postavit, proč ne? Tak jo. Vy nemusíte prozkoumávat jenom pomocí té schopnosti, vy dostanete vždycky do začátku tady tenhle satelit průzkumnej. Ten jednou za x kol můžete použít k průzkumu, v podstatě jako zadarmo. A je ideální samozřejmě prozkoumávat ty vzdálenější, dražší políčka. Protože čím dále od města prozkoumáváte, tím je to dražší. Tady to stojí 2, tady už to bude stát 3 a bude to stát i 4 a tak dále, 5, 6 a tak dále a tak dále. No, takže další kolo, asi víc toho neuděláme, stavit ani nic nemůžu. Tak, co dál? Tohle třeba budova development center, která vám, když ji postavíte, tak můžete vyzkoumat jeden extra projekt za kolo, což v překladu znamená, na začátku kolo dostanete jednu extra kartu. A můžete mít dva extra projekty v zásobě každé kolo, což neví úplně, co znamená. Vezmeme tohle, to produkuje 2 roboty, tím pádem mi to umožní pak třeba expandovat. No, tady, hele, otevřel se mi satelit, takže já můžu prozkoumat. Jo, kdybych teďka chtěl zkoumat, tak to stojí 3. Tady to už někdo bude stát 4? Ne, zatím jenom 3 energie. No, vzhledem k tomu, že energie má málo, power,
tak já proskoumám pomocí tohohle. Je tady někde, občas je tady power, tady taky power, občas se tam někde nachází i power, takže... Je taky macatej tenhle ten, ale chci power teďka, takže dáme tohle. 3 power, 3 silikáty, výborně. No. Ale já úplně nemůžu nic moc dělat, stavět ani tak, takže hold musím odklikávat a čekat na suroviny další. Tady máme tu bakterii, že jo, co jsme si vzali a až budeme mít postavený ten bakteria spreader, tady ho dáme asi, tak 17 vědy potřebuju na to, tak budeme moc to tam dát. Jo, já můžu ještě prozkoumávat, ale to se mi nechce, takže zničíme nějaký ty dvě skály. Tady zničíme tuhle skálu zadarmo a tady zničíme tuhle skálu zadarmo. Tak, výborně. No, to je všechno. Tak, a teďka zrůstající očekávání, každých x kolek jsem říkal, se zvedá to očekávání těch vašich obyvatel tady a tím vám klesá i support, jo? Takže musíte furt neustále zvedat support, protože vám za x kol zase klesne to support. Load Balancing Station, to je nový. Těch budov je tady fakt šílený množství a i po těch 4 hodinách, ono to není moc 4 hodiny hraní, ale i tak, nacházím nový a nový budovy, jo? Takže to je super, mají tady fakt vše možný kombinace, varianty všeho možného. To je paráda, to se mi líbí. Tahle budova produkuje 1 power za kolo, za každý 4 budovy, které využívají power, které jsou vlastněny tímhle městem. Using power owned by the city. Vy to můžete zrušit, vy to nemusíte brát, vy to můžete zrušit, nebo jako zavřít, schodit, jakoby na lištu a pak se k tomu zase vrátit, jo? Můžete se podívat using power. A mě tady nic... Tohle costs power, to nevím, jestli je jako using. Některé ty budovy mají takový fakt divný kombinace, že bych to nikdy nedal. Tohle tady jsou dvě, jestli costs, to je asi ono, že jo? Jestli to myslej tím. No. Tady máme soil factory. A ta se hodí. To potřebuju. Jo, to potřebuju. Vidíte to? To je tohle, co tady plánuju. Tady jsem dal to jídlo. A sem dám tu soil factory. Tady pak dám další budovu na jídlo a další budovu na jídlo. A všechny ty 3 budovy budou boostovaný právě tohle s tou soil factory. Tak to si vezmu. Výborně. Dál, co ještě můžeme dělat dál? No dál nemůžu dělat úplně nic. Potřebujeme expandovat. Já potřebuji nějaký budovy. Potřebuji budovy produkující populaci, abych mohl dál expandovat. Jenže na to potřebuji 30 jídla, mám jenom 8 a 2 za kolo, a nebo potřebuji ještě titánium. To bych příští kolo mohl postavit, protože mám plus 1 a ještě import, takže plus 2. OK. Takže bych pak expandoval sem. Dobrá. Kameny můžu zničit, ale to mi k ničemu. A průzkum já nechci, já šetřím power. A nebo... A jo, vezmem tohle, hele. Bum. 22 support, 3 silikáty, 3 titánia. To je hezký. A to mi umožní tady postavit ty 2 roboty zase další. Kam je dáme? Kurník. A dám zatím sem asi. Tak, mám 2 další expanze, takže tu dáme sem jednu. Výborně. No, když budu chtít dělat další, tak vzhledem tomu, že už je to ob políčko dál, už je to druhý políčko, tak je to moc daleko od města, hůř se to jakoby spravuje, takže je tam menší podpora, je tam minus 1, nebo je tam minus podpora, jo? Je tam minus 1 podpora. Takže s každým dalším dál od města vám to klesá. I když tohle zrovna poličko je pro město, tady můžu založit město, ale to je dost naprt město, ono vede jenom 1 a 2 cesty z toho vedou. A tady třetí, to už mám zabranou, takže to je dost naprt. Dál se rozšířit můžu asi sem. Tady pak třeba ukazatel, že tohle je vyvýšený jakoby poličko. A jsou tam některé special budovy, který mají bonus za to, že jsou na takovémhle vyvýšeném políčku. Takže to je potřeba brát v potaz. Tady, tady geotermální elektrárna, to potřebuju. Za 16 titánia zde to bude produkovat 2 power za kolo. Tak to je paráda, to beru. Hele, tak tam se expanduju. Ale nebudu to dělat hnedka, protože já to nemůžu postavit. To je 16 titánia, to já nemám. Já mám 1.
dvě za kolo. To bude trvat, než se tam dostanu, že jo? Takže proč to teďka budu tam expandovat, když mi to bude permanentně ubírat jedno support? Počkám si. Mezitím průzkum nemůžu. Potřebuji prozkoumávat hodně titánia. Hodně, je tady někde políčko, který dává strašně titánia? Ne, tady jsou jenom menší naleziště. Dobrý, ale máme. A já dám další kolo. Hele, výborně, entertainment center, to se mi hodí. To chci. Anebo tohle, o čem jsem teďka mluvil. Masivní radiový teleskop, který postavíme na těchto z těch velkých políčkách tady na planetě. Ne ve městě, ale na planetě. A když bude produkovat jednu vědu za kolo, a když bude na té vyvýšené pozici, tak bude produkovat ještě jednu vědu za kolo. Takže... Takže nemám úplně kde. Protože všechny ty pozice jsou zabrané nějakýma dolama. Tady bych chtěl, tady dám silikátový důl. Tak nic, tak smůla. Nejbližší době to stejně ne tady je titán na titánium. Nejbližší době bych to stejně nikde neudal, takže to je asi zbytečný to brát. A tohle se bude hodit víc ten entertainment komplex a tohle ten research center na ty dva extra projekty, na to kašlu asi, takže dáme tohle výborně. A my já mám jenom jedno power, ajajaj, karamba. No, takže já nemůžu nic dělat teďka aktuálně, takže můžu jenom dál se posouvat. Ano, přeji si. Au, můj vůdce může, ještě má nějaký akce, ale tohle stavit nemůžu, průzkum taky nemůžu dělat a kameny už nemám na zbourání. A tím, že to nepoužiju ty akce, tak mi to přidá 10 supportů. Protože jsem to nepoužil, to je hezký. A písečná bouře, oh no. Au, poškozený. Potřebuji to opravit. 5 vody to stojí, to máme, dobrý. Oprav to. Okej. Okay. Jo, co dál? Oh, 3 expanze. Tohle to je jedna z budov, nevím, jestli jich je tady víc, ale o týhle vím. Je to budova, kterou postavíte ve městě a přidávám to instantně 3 expanze. Jo? Takže nemusíte stavit další žádný populace nebo něco, prostě postavíte tuhle budovu a můžete se 3x rozšířit na nějaký políčka. To je docela jako šikovný. Tohle to přidává 2 atmosféry, ale nesmí to být vedle populačních budov, jinak to snižuje support. Dáme tohle. Dáme tohle, to se docela hodí. Tak, já už mám 4 ty, já už mám 4, teda 8 budov, 8 projektů, takže já nebudu moc ukončit kolo. Pokud se nějaký nezbavím. A postavit nic nemůžu. Můžu tohle, ale tam jsem chtěl postavit ten bakteria spreader. Jaj, a to titánium potřebuju. Takže... To titánium potřebuju velmi. Takže smůla. Máme satelit, můžeme prozkoumávat. Můžeme prozkoumávat zde. Titánia potřebujeme prozkoumávat. Ano. Tohle, to zní dobře. 3 titánia, 3 nitráty, 3 vody. Tak, další důležitá značka je tohle. Já jsem se k tomu ještě nedostal, ale ono to jako je... Tak nějak se to vysvětluje samo úplně. Ukazatel oceánu. To znamená, jakmile dosáhne úroveň vody 3, sea level 3, tak tohle políčko bude potopený pod vodou. Můžete být i dvojkový, i jedničkový samozřejmě. Já jsem viděl zatím dvojkový a trojkový. Takže pokud tady tohle z toho bude na trojce, tak jsme pod vodou na tomhle políčku. Takže občas bacha asi, jaký políčka budete zastavovat, jak budete plánovat a tak dále. No, já myslím, že to by stačilo asi z Terraformers. Je to velmi jako zajímavá hra, je to hezky propracovaná hra, docela jako, nevím, jestli říct jako originální, asi si to bere vodníka nějakou třeba inspiraci, ale přijde mi to docela jako originální. Jakový myšmaš různých zprávy surovin, stavby a i lehce karetní hra. Je to hezky všechno logicky nějak propojený, svázaný, vymyšlený. A hraje se to dobře, hudba je tu trošku nudná, no to jsme se tak nějak na streamu shodli, že tady je strašně monotónní ten hudební podkres, takže jsem si to vypla, když jsem to hrála na streamu a pustil jsem si tam
od Paradoxu Surviving Mars a můžete tam pustit cokoliv asi. Otázka je, aby ta hra jako po nějaký době nebyla trošku monotónní taky sama, jako nejenom ta hudba, ale i ta hra, protože relativně děláte poměrně to samý furt od začátku do konce. Není tady takový ten postupný jakoby vývoj, že první třeba hodinu děláte něco, pak se vám odemknou další věci, pak další věci a tak dále a postupně se vám nabalujou další a další mechaniky. To tady tak plně není. Tady prostě víceméně děláte to stejný furt. Takže tady možná mírná obava z takové repetitivnosti už od prvních pár hodin hraní. Nevím. Za mě to bude ale všechno. Za mě je to dobrý. Já to jako můžu doporučit. Mně se to líbí. Hraje se to dobře. Všechno, jako všechno tady je cajk. Až na ten obchod, to je takový mírný detail, že bych si přál, kdyby to bylo líp znázorněný. A ta hudba, ale to je asi subjektivní. No, za mě dobrý, za mě palec nahoru. Já vám tak děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.